Tento den bude už navždy poznamenán obrovskou hokejovou, ale i sportovní tragédií. 7. září roku 2011 má ruský tým Lokomotiv Jaroslavl připraven let do běloruského Minsku, kde jim začíná nová sezóna KHL. Nikdo ale ještě netuší, co je v průběhu příštích minut čeká. Právě o tomto smutném výročí bude dnešní video. Řekneme si tedy dnes, jak se udála tato letecká katastrofa, kdo měl to štěstí a jako jediný z celého letu přežil, kde se stala chyba a dalo se tomu vůbec zabránit? Dále se podíváme na hokejisty, kterému trenér zachránil život a co následovalo nejbližší měsíce po tragédii. To vše uvidíte v tomto videu. Já jsem Libor a já vás tu vítám u nového videa na kanále Hokejny tradičně TV. 7. září 2011 a ruské letadlo Jak-42 krátce před 6. hodinou odpoledne moskevského času vzlétá z letiště Tunošna do běloruského Minsku, kde tým čeká úvodní zápas nového ročníku KHL. Hned při startu posádka ruského stroje hlásí problém. Letadlo nenabralo potřebnou výšku a narazilo do letišního majáku vzdaleného asi 450 metrů od konce zletové dráhy. Asi kilometr od konce dráhy letadlo padá, začíná hořet a část trosek, které se rozlomily, padají do blízké řeky Volhy. Na palubě ruského letadla se nacházelo 8 lidí z posádky a 37 pasažérů. Pád přežili pouze dvě osoby, z nichž jednou byl ruský útočník Aleksandr Galimov, který utrpěl popáleniny na 80 až 90 povrchu těla. Po pěti dnech však na následky těžkých popálenin umírá. Druhou osobou, která přežila, byl palubní inženýr Alexander Sizov. Ten se tak stal jediným člověkem, který přežil i následky tohoto pádu, až je dodnes. Po zotavení poskytl první informace přímo z této situace. Když letadlo hned nevzlétlo, zavládla mezi pasažéry nervozita. Mně bylo už pak jasné, že jdeme na poli po oranisku. Z Oranízká jsme se sice odpoutali, ale mně bylo jasné, že letadlo klesá a o malou chvíli se roztříštil o zem. Ten se ale pak přiznal, že život mu zachránilo porušení předpisů. Sizov se během letu nepřipoutal, což způsobilo, že náraz ho vymrštil ven z letadla na díru v kabině. Pak se mu podařilo vyhrabat se na hladinu řeky, kde ho zachránili dva policisté. Zbytek posádky a pasažérů ruského letadla při pádu zahynuli. Kde se stala chyba, že stroj nevzlétl, podle závěrečné zprávy vyšetřování, která byla zveřejněna 2. listopadu roku 2011, může za leteckou katastrofu lidský faktor. Zpráva uvádí významné nedostatky v práci v vedení společnosti, kdy na vedoucích funkcích nebyl nikdo odborně kvalifikovaný v oblasti letectví. Byly zjištěny závažné nedostatky ve vedení výcviku posádek. To mimo jiné způsobilo, že přechod obou pilotů z typu Jak40 na ne Jak42 neproběhl uspokojivým způsobem a posádky si na nový typ mohly přenést návyky z předchozího typu. To se týká zejména položení nohou na pedály při vzletu, kdy u jak 40 bývají u pedálu zvláštní opěrky na paty a nohy, proto zůstávají podobu vzletu na pedálech. jak 42 má pedály bez opěrek a nohy třeba pokládat na podlahu. Další aspekt absence odborného vzdělání bylo rutinní zanedbávání a porušování předepsaných letových postupů. U osudného letu například nebyla řádně spočítána vzletová hmotnost stroje a ani jeho vyvážení. Dále se ještě přišlo na zdravotní stav druhého pilota. V jeho štkáních byly objeveny zbytky pro piloty zakázaného fenobarbitalu, látky s tlumivým účinkem na nervovou soustavu. Tento pilot se již od roku 2000 léčil na neurologii s poruchou zhoršujícího se přenosu nervových signálů periferního nervstva, neuropatí, Projevující se postupnou ztrátou citlivosti a zhoršenou koordinací pohybů dolních končetin. V takovém případě si nemusel být druhý pilot vědom skutečné polohy nohou a tlaku na brzdové pedály. Celý trenérský a hráčský tým při této tragédii zahynul. Jeden hráč však měl to štěstí, že ho kanadský trenér Brett McCrimmon nevybral do prvního utkání sezóny a s mužstvem tak neodletěl. Maxim Zjuzjakin se vyjádřil na tuto situaci takto. Připravoval jsem se na odchod do Minsku. Byla určitá sestava, trénoval jsem odpoledne a večer. Den před odjezdem mi zavolali a řekli, že je pro mě lepší zůstat tady a hrát zápasy s mládežnickým týmem Loko. Již nyní 29-letý útočník působí v nižší ruské soutěži VHL. Co následovalo i hned po neštěstí? Během tragédie se hrál už první zápas KHL v Ufě. Během tragédie se hrál už první zápas KHL a v UFě nastala minuta ticha potom, jak smutnou událost přišel fanouškům oznámit prezident KHL Aleksandr Medvěděv. Vážení přátelé, přišla strašná zpráva. Havarovalo letadlo z hokejisty Jaroslavly a došlo k obrovské tragédii. Navrhuji ustít památku všech zesnulých minutou ticha. Po obdržení této zprávy musím říci, že v týmu Jaroslavly měli hráči obou týmů hodně blízkých kamarádů. V této situaci nás prosili, abychom je omluvili a že nebudou pokračovat v tomto zápase. Uděláme vše, co bude v našich silách, aby hokejový klub v Jaroslavli dále pokračoval. Děkuji, že jste pochopili naši situaci a znovu prohlašuji minutu ticha. KHL následně oznámila, že každý rok se 7. září neodehraje ani jeden zápas této kontinentální soutěže. Nože, vydrželo to pár let a vedení ligy to zanedlouho porušilo. Můžeme se podívat například i na dnešek, kdy se hrálo několik zápasů KHL. Tým Lokomotivu Jaroslavl ale v ročníku 2011-2012 neodehrál ani zápas a pro novou sezónu poskládalo nové mužstvo. Tam se ve své konferenci umístili na čtvrtém místě a v playoff skončili hned v osmi finále s Čerepovcem. Tento tým je tak navždy spojený s tímto leteckým neštěstím, podobně jako ve fotbale Manchester United. Na závěr si ještě pojďme říct si nejhlavnější jména, které při tomto neštěstí zahynuli. V popisu videa najdete kompletní seznam, včetně celého realizačního týmu a také posádky. Hlavní trenér Brett McCrimmon Brankáři Aleksandr Vyučin a Stefan Liv. Obránci Vitali Anikienko, Michal Baladin, Robert Dietrich, Marat Kalimulin, Juri Uričev, Karel Rachůnek, Ruslan Salej, Karlis Kratins, Pavel Trachanov a Maxim Šuvalov. Útočníci Sergej Ostapčuk, Aleksandr Vasyunov, Artyom Jarčuk, Ivan Tkačenko, Daniel Sobčenko, Genadi Čurilov, Josef Vašíček, Pavel Demitra, Nikita Kjukin, Aleksandr Galimov, Aleksandr Kalánin, Andrej Kiryučin, Jan Marek a Pavel Snurčin. Dostali jsme se na závěr videa. Nebylo to dnes čistě hokejové video, na které jste zvyklí, ale tato tragédie se už navždy zapíše do dějin sportu a hokeje. Věříme, že jste na naše chlapce nezapomněli a už za pár dní si pro vás přichystáme dvě videa, ve kterých se podíváme na slovenskou legendu Pavla Demitru a o den později na českou trojici Jana Marka, Josefa Vačíčka a Karla Rachunka. Pro dnešek to je vše a mějte se. Ahoj.